Po 70 rokoch existencie dnes s konečnou platnosťou zanikol zväz sovietských socialistických republik a na jeho mieste vytvorili spoločenstvo nezávislých štátov. Rozhodli o tom dnes popoludní vedúci predstavitelia 11 republik bývalého zväzu na vrcholnom stretnutí v kazašskom hlavnom meste Alma-Ate. Dohodu slavnostne podepsali Azerbajdžán, Arménie, Kazachstán, Kyrgyzstán, Moldavsko, Tádžikistán, Turkmenistán a Uzbekistán. Ruská federace, Ukrajina a Bělorusko podepsali dohodu o společenství nezávislých států už 8. prosince v Brestu. Gruzie se jednání v Almatě zúčastnila pouze jako pozorovatel, avšak její představitel nevyloučil, že se později ke společenství nezávislých států připojí. Účastníci summitu v Alma-Atě rozhodli o zrušení funkce prezidenta SSSR a okamžitě o tom informovali Michaila Gorbačova. Ve zvláštním poselství mu sdělili rozhodnutí o zániku Sovětského svazu a poděkovali mu za vykonanou práci. Druhým nejdůležitějším bodem summitu bylo jednání o obranném svazku. Došlo k jistým sporům, ale nakonec byl nalezen kompromis. Ozbrojené síly bývalého SSSR budou do konce roku řízeny prozatímním velením, jednotným pro strategické i konvenční síly. Prozatímním velitelem byl jmenován Jevgeni Šapošnikov. Jehož funkce svazového ministra obrany byla zrušena. 30. prosince se uskuteční v Minsku další summit, na kterém by měly být všechny otázky kolem obranného svazku vyřešeny s konečnou platností. Na závěrečné tiskové konferenci Boris Jeltsin řekl, že je třeba se zbavit tradice, podle které se každá hlava státu pohřbívala, že bude o Gorbačova po jeho odchodu dobře postaráno a že je z výsledky jednání v Almátě velmi spokojen. Michail Gorbačov zatiaľ neodstúpi a v najbližšom čase sa prostredníctvom televízie obráti na občanov, kde sa vysloví k záverom almaatskej schôdzky. Vyhlásil to Gorbačovov hovorca Andrej Gračov. Podľa jeho slov Gorbačov nechce prijať všetko, čo dohodli v Alma-Ate.